jako úplně bezprostřední, tak já jsem to jednou dokonce tak jako oddaloval kvůli času a spíš jsem se tak necítil, říkal jsem si, že proč bych tam lez, když jako nikoho nezajímám. To bylo už jako asi před 2 rokama, tak jsem se úplně nehrnul do toho. A teď to mám fakt pořád stejný, že si říkám, že asi nikoho nezajímám, ale tak jsem si zase říkal, že nemá smysl pořád něco tak jako oddalovat a bát se něčeho, tak uvidíme, no. Tak bude legrace aspoň nějaká. Obecně si mě určitě nebude ptát na to, na co bych chtěl, aby se mě ptal. Takže jako tuším, ale zase mu nebudu teď napovídat, na co by se měl ptát, když nechce, aby se mě na to ptal. Tak uvidíme, no. Asi si nebudem povídat o divadle, si myslím. No, když se takhle ptáte, tak vlastně jsem nad tím úplně se přiznám nikdy nepřemýšlel, co, jestli mě na něm zajímá něco jiného, než tak, jak ho znám. Ale vlastně tak bych mu to mohl vrátit, že jo, potom, že nevím vlastně nic o jeho soukromí, že vlastně nevím, jestli má nějaký koníčky, vlastně jak tráví volný čas takový člověk, že jo, tady ten pán náš. Takže to by mě na něj docela zajímalo. Ne, jsem strašně unavený, my jsme měli včera premiéru, takže tekon, jestli vidíte, jak držím ty oči takhle otevřený těma horníma, tím obočím. Takže teď plánuju, že se na chvilku lehnu a pak budu mít trénu teprve.